Kdo z vás četl mou knihu Bohatý táta, chudý táta? Zvedněte ruku. Díky. Kdo nečetl, nebojte se, já o tom dneska budu trochu mluvit. Ale než začnu, chci vám poděkovat, že jste mě pozvali. Jste největší obecenstvo, pro který jsem kdy mluvil, takže se mi trochu klepou kolena. A chci poděkovat Jägerově rodině, že mě pozvali a že můžu být s tak úžasnýma lidma, takže díky moc. Předtím, než začnu, tak shrnu trošku mou minulost. Jmenuji se Robert Kiyosaki. Zní to jako Kawasaki. Přál bych si, aby to bylo Kawasaki. Dneska bych byl playboyem v Tokiu. Ale jmenuji se Kiyosaki a jsem čtvrtá generace japonských Američanů a vyrůstal jsem na Havaji. A když na mě kdokoliv promluví japonsky, tak já vůbec netuším, co říkají. Byl jsem vychován na Havaji, vzděláván v New Yorku. Miluju New York. Když jsem byl na střední škole, získal jsem doporučení kongresu na 2 akademie, na vojenskou námořní akademii v Annapolis ve státě Maryland a na obchodní námořní akademii v Kingsportu v New Yorku. A když jsem se díval na brožurky a rozhodoval jsem se, na kterou z nich budu chodit, podíval jsem se na vojenskou námořní akademii v roce 1965, když jsem tam měl nastoupit. Hádejte, kolik tenkrát vydělával poručík? $200 měsíčně. A pak jsem se podíval, kolik vydělává absolvent obchodní námořní akademie. A hádejte, kolik vydělával v roce 1965. Bylo to $2000 měsíčně. Takže když jsem se díval na tyhle 2 čísla, tak jsem se ptal, která z nich to asi bude. A tak jsem šel na obchodní námořní akademii a dokončil jsem ji v roce 1969. A moje první loď, to, co obchodní námořní akademie dělá, je, že zacvičuje lodní důstojníky. A tak jsem se plavil na lodi Loveboat a byl jsem jako 3. důstojník. A taky jsem se plavil na tankerech kalifornské společnosti Standard Oil. První přístav v roce 1969 byl Valdez na Aljašce. Kolik lidí slyšelo o Valdez na Aljašce? Já jsem nebyl ten člověk, který na tom útesu ztroskotal. Takže když jsem skončil školu v roce 1969, tak jsem vydělával $42 000 ročně, což není na 22letého kluka tak špatný. V roce 1969 to mělo větší hodnotu než dneska. A vedlo se mi dobře. Ale v roce 1969 jsme tady měli vietnamskou válku a ta mě hodně tížila. A důvod, proč mě vietnamská válka tolik tížila, protože jsem nebyl odveden, stejně jako náš prezident. A odveden jsem nebyl proto, že mě zařadili do životně důležitého neobranného odvětví průmyslu, což znamená, že jsem ve válce pomáhal tím, že jsem dodával naftu do válečné zóny. Ale to mi stejně vadilo, a tak jsem v roce 1969 podal výpověď a odešel jsem ze společnosti Standard Oil, kde jsem bral $42 000 ročně a měl jsem 5 měsíců ročně volno a nastoupil jsem k námořní pěchotě Spojených států za $200 měsíčně jako poručík. A tak v roce 1969 jsem se ohlásil na Floridě ve městě Pensacola a absolvoval jsem tam námořní pilotní školu a za 2 roky jsem byl ve Vietnamu. A bránil jsem naší zemi a našeho prezidenta. Jediná věc, která mi na tom vadila, že trvalo 6 let, než jsem se do armády dostal. Vzalo to 6 let mého života, to byla dlouhá doba. Za tu dobu jsem mohl být prezidentem. Nebo guvernérem.
A teďka chci mluvit o knížce Bohatý táta, chudý táta. To je pravdivý příběh. Lidi se mě pořád ptají, je to opravdu pravdivý příběh? Já říkám, jo, je to. Jeden je o mém pravém otci, který získal doktorát na univerzitě, úžasně chytrý člověk, univerzitu absolvoval za necelé 2 roky. Potom šel na Stanfordskou univerzitu, na Chicagskou univerzitu a na Severozápadní univerzitu. Byl to akademický génius. A ten druhý táta byl otcem mého nejlepšího kamaráda. Nedodělal ani střední školu. A teď hádejte, který z nich byl ten bohatý táta. Ten, co nedodělal střední školu. To víte, aspoň mu ta škola nepopletla hlavu. Ale oba mi doporučovali, abych na vysokou školu šel. Takže Bohatý táta, chudý táta je příběh o 2 otcích, z nichž každý doporučoval něco jiného. Například můj chudý táta, ten s tím doktorátem, mi vždycky říkal, choď do školy, dobře se uč, aby si našel dobrou, jistou, co? Práci. A tohle bylo dobrý, když jste se narodili v roce 1950 nebo 1930. Ale dneska žádný jistý, bezpečný místa neexistují. A stejně ani nejsou dobře placení. A můj bohatý táta mi říkal, neposlouchej toho staříka, poslouchej, co ti já říkám. A můj bohatý táta říkal, nepracuj pro nikoho jiného, buduj biznisy. A co mi tím říkal? Díky. Takže od té doby, co jsem byl malý kluk, tak buduju biznisy. Včera jsem mluvil k vycházejícím hvězdám, k těm direktům. A povídal jsem jim o jednom z podniků, o kterém jste možná slyšeli. Byl jsem jeden z prvních, který vyráběl nylon a suché zipy na světě. Vybudovali jsme ten podnik rychle, dostali jsme se rychle na vrchol, byli jsme opravdu úspěšní a pak jsme rychle spadli dolů. Ale dnes s váma nebudu mluvit ani tolik o svém bohatém tátovi, jako o mém chudém tátovi. Protože když jsem vydělal dost peněz a bylo mi 47 let, říkal jsem si, co podniknu se zbytkem svého života, to bylo v roce 1994, tak jsem se rozhodl dělat to, co jsem dělal, budovat biznisy. A taky jsem si uvědomil, že se potřebuji stát učitelem, jako můj chudý táta. Ve skutečnosti jsem spíš jako on, než jako můj bohatý táta. Takže v poslední době učím. Můj chudý táta byl skvělý učitel. Úžasný. Skvělý lídr. Já budu učit to, co mě naučil můj bohatý táta. Proto jsem napsal tuto knihu a proto jsem tady, takže díky. Takže dnes budu mluvit o 3 různých typech inteligence. Můj chudý táta, ten s tím doktorátem, vždycky zdůrazňoval, akademickou inteligenci. Pokud to nehláskuju správně, tak je to proto, že jsem nebyl příliš dobrý na akademickou inteligenci. A akademická inteligence skládá z čeho? Psaní, čtení a co? Počítání. A je to velmi důležité, proto chodíte do školy. A proto by mi mnoho lidí, hlavně někteří z tátových přátel, řeklo, já jsem doktor. A ty jsi jediný člověk z vaší rodiny, který má jenom bakaláře. Ostatní mají magistra nebo doktorát. A častokrát mě kritizují a říkají, já mám doktorát. A ptají se mě, a co máš ty? A já říkám, peníze. Co máte vy?